Dobrý den, vítejte u cvičení na diferenciální rovnice. O diferenciálních rovnicích jsme se bavili na přednášce a tady ve cvičení si ukážeme, jak se k těm diferenciálním rovnicím dá dostat, jak se ty rovnice dají vyřešit a osaháme si třeba ještě jednou podmínky, které souvisí s jednoznačnou řešitelností. Jak se dá k těm diferenciálním rovnicím dostat? jsme viděli už částečně na přednášce, jsou víceméně uh, takové dvě cesty. Ta první je, že máme nějaké slovní zadání, který popisuje děj, je v proces, který je kolem nás a uh, v tom procesu je důležitá rychlost nějaké veličiny, která mě zajímá a ta rychlost souvisí i s tou veličinou samotnou. Jo? čili z nějaké třeba slovní úlohy. Uh, další uh, cesta, taky jsme viděli na přednášce, tady ve cvičení se tomu věnovat nebudeme, ale připomenu to pro úplnost. Když máme nějaký obecný model, tady máme třeba difuzní rovnici, víme, že to popisuje třeba vedení tepla nebo proudění vlhkostního pole ve dřevě nebo proudění podzemní vody, tak za určitých podmínek se ta složitá rovnice, která je vlastně Parciální diferenciální rovnice, neznámou je funkce a vystupují tam parciální derivace, je velice složité takový rovnice vyřešit, ale za určitých podmínek se ta e, rovnice e, zredukuje na něco, co je pěkného a relativně jednoduše řešitelného, relativně tím je myšleno, že když člověk ovládá integrály, tak už nemá potom problémy e, tu rovnici vyřešit. Potřebujeme prostě, aby ta funkce nebyla funkcí víc proměnných. Takže třeba když bychom měli jednorozměrný případ, tak tady toto úplně zmizí. Kdybychom navíc ještě měli stacionární případ, tak zmizí i ten člen závislý na čase. Potom tu vydatnost zdrojů bychom mohli přesunout na druhou stranu. A potom už ta stavová veličina nebo spíš teda ta její hustota, to účko, co vydáme ve, ve v difuzní rovnici, tak to už bude jenom funkce jedné proměné, jo? čili ta parciální derivace už bude obyčejná derivace a k obyčejné derivaci známe proti jed, integrování. Jo? To znamená, že třeba tady by se to dalo rovnou zintegrovat, aby jsme se zbavili tady té vnější derivace. My jsme si na přednáškách dokonce uvažovali případ, kdy vydatnost zdrojů byla nulová, tak potom e, tím integrováním té nuly dostaneme nějakou konstantu. Tak a když tady toto je nezávislý na tom u, tak můžeme tady k tímto vydělit a zase tady zbude derivace a integrováním e, se dostaneme na tu funkci u. Když by e, ta konstanta, ale byla funkcí proměnné U, když by ta odezva toho materiálu nebyla lineární, když by tady vlastně ten difuzní koeficient se třeba pro vyšší hodnoty té stavové veličiny U zvyšoval, třeba když bychom měli vedení tepla v materiálu, tak ten materiál, když by měnil svý tepelně vodivostní vlastnosti s teplotou, tak potom už to takhle udělat nejde. To K by bylo vlastně nějakým způsobem závislý na U. Když už mám jednu dimenzi, tak tam nemá smysl psát ten index X. A je to vlastně diferenciální rovnice, jo, kde mám derivace U podle X je Uh, konstanta lomeno nějaká funkce proměnné u. Rychlost, jakou se mění veličina, myšleno teda teď rychlost ne v čase, ale rychlost prostoru, čili strmost, jak rychle uh, se ta veličina uh, mění podél osy x, tak souvisí mimo jiné i s hodnotou té veličiny. To jsme si ukázali na pár takových typických příkladech na přednášce. A teď se budeme zabývat víceméně výhradně rychlostí, jak nějaká veličina závisí na čase. Jo? Čili budeme hledat funkce já nevím, u třeba nebo x, které jsou funkcemi času. Čas si budu vždycky označovat symbolem malý t, jak jsme zvyklí no, z fyziky snad už základní školy. A derivace, to potom bude vlastně rychlost, jakou se mění tady k tato veličina. A ta derivace může nějakým způsobem souviset s velikostí té veličiny. Jo, může být třeba přímo uměrná té veličině u, nebo nepřímo uměrná, nebo přímo uměrná druhé mocnině, nebo přímo uměrná té veličině u a ještě něčemu jinému. Jo? Většinou máme takovéhle závislosti naformulované slovně, jak jsme viděli taky třeba v tom Newtonově zákonu ochlazování. A my potřebujeme, aby se s tím dalo dál nějakým způsobem pracovat, tak potřebujeme to přepsat do, matema, do matematického modelu. Jo? Takže půjdeme na to. Možná jenom na připomenutí, když je nějaká veličina x třeba úměrná veličině y, tak to znamená, že existuje nějaká konstanta, označím si třeba k, takže x rovná se k krát y. Když je nějaká veličina x nepřímo úměrná veličině y, tak to znamená, že existuje nějaká konstanta k, takže x rovná se k lomeno y. Jo? Může být třeba veličina x úměrná třetí mocnině veličiny y, to bych napsal takhle, anebo může být třeba ta veličina x Uh, přímo úměrná na druhé mocnině nějaké veličiny y1 a nepřímo úměrná uh, veličině y2. O, to bychom napsali takhle. Uh, Víceméně uh, tady k tyto hmm, matematické výrazy bývá v vědách, které se zabývají aplikací té matematiky na ten konkrétní obor, tak tady k tyto matematický vztahy právě bývají většinou vyjadřovaný slovy přímá, nepřímá uměrnost, že něco je přímo uměrné něčemu nebo nepřímo uměrné a tak dál. Však si vzpomeníme třeba na Fickův zákon, Darcyho zákon, Fourierův zákon, to jsou ty zákony, které říkají, jak se chová materiál, jaká je tam Odezva na nějaký podnět, podle toho, jestli ten podnět je toho nebo onoho druhu. A všechny ty zákony vlastně se baví o přímé úměrnosti. Tak zkusme si projít pár příkladů. Není to těžké, vlastně většinou rovnou napíšeme, rovnou napíšeme ten výsledek. Ale jde nám taky o tu cestu, jo? jak vlastně to slovní zadání, jak nějakou slovní formulaci nějakého problému, kde figuruje slovíčko rychlost, jakou se mění veličina ta nebo ona, tak jak to potom přepíšeme, jak z toho sestavíme tu diferenciální rovnici. Takže příklad 8.1. Mnoho živočichů roste tak, že mohou dorůstat jisté maximální délky a rychlost jejich růstu je uměrná délce, která jim do této maximální délky chybí. To znamená, kolik ještě musí do této maximální délky dorůst. Máme sestavit matematický model popisující takový růst. Čili tu délku bychom si nějak asi měli označit. Čili uh, tu délku já si označím třeba l. Uh, to bude funkce času. l je délka. Um, ta rychlost růstu je uměrná délce, která jim do té maximální délky chybí, tak tu maximální délku bychom si taky měli nějak označit třeba L nekonečno nebo L max, to záleží na nás. Čili to, je, to bude maximální délka. A ten zákon, který popisuje tady tento druh růstu, tak ten říká, že to je tady od toho slovíčka A. Rychlost jejich růstu, to co jsem teď napsal, je rovná se, uměrná, tím je myšleno přímo uměrná, konstanta krát, délce, která jim do té maximální délky chybí. Tak když teď mám délku L, kolik mi chybí do té maximální délky? No, L max minus L. Jo? A této veličině je ta rychlost růstu uměrná. Jo, to znamená, že máme ten proces, který je popsaný tady slovně v tom příkladu 8.1, tak máme popsaný nějakou rovnicí, s kterou se dá dál pracovat. Dá se třeba vyřešit při nějaké zadané počáteční podmínce numericky, nebo se dá vyřešit v některých případech i analyticky. Dá se najít to L jako funkce času. Čili tam dosadíme nějaký konkrétní čas a budeme vědět, jaká je ta délka, která odpovídá tomu času. Dá se s tím prostě nějakým způsobem dál pracovat. Jo, takže tohle, se bylo relativně jednoduché, protože tam vlastně se přímo přepsalo to, co bylo v tom odstavečku slovně, tak se přepsalo do matematických pojmů. Pojďme dál. V příkladu 8.2, tady k je to trošičku komplikovanější už, má znečišťující látky se v kontaminované oblasti rozkládají tak, že se za den samovolně rozloží 8% toho aktuálního znečištění. Tak asi bych si to, to množství těch nečistot měl nějak označit. Třeba Y. Jo? A čas, teda to nebudu vypisovat, ten automaticky v celém cvičení a v celý, celý, život budu čas vždycky označovat malým T. Y teda bude uh, množství nečistot. Je mi úplně jedno, v jakých to bude jednotkách, jo, jestli to bude v kilogramech nebo v mililitrech, nebo uh, v mikrogramech, je mi to úplně jedno. Uh, ta, ten přepis uh, toho fyzikálního nebo no, biologického zákona do té diferenciální rovnice, ten je stejný pro jakýkoliv jednotky. Jo? A to, jestli tu délku měříme v palcích nebo v centimetrech a nebo v nějakých jednotkách třeba, které budou délky nějakého referenčního objektu, tak to se projeví jedině třeba v té hodnotě té konstanty, jo? že ona číselně třeba může vycházet nějak jinak. Jo? Ale ta, ten matematický popis, tak ten je pořád stejný, nezávisí na těch jednotkách. Ale když tady mám teda už potom uh, množství uh, té znečišťující látky uh, v, v galonech, jo, kromě toho pracovníci odstraňují látky rychlosti 30 galonů denně, tak asi by se mně hodilo to množství nečistot uh, měřit v galonech a čas ve dnech. No, čili uh, já si teď nespomínám, jakou má zkrátku galon, tak já napíšu gal a to bude čas ve dnech. Tak když, když tu specifikovat tu jednotku toho času, tak to se hodí. Jinak bych automaticky teda věděl, že T je čas. Ale jde mě teda i o tu jednotku. A derivace Y podle času, tak to je, jak rychle tam ty nečistoty přibývají v galonech za den. Jo? Čili kolik galonů těch nečistot tam do té oblasti přibude za den. Tam nepřibude vůbec nic, tam se tam jenom ubývá tím samovolným rozkladem a nějakým tím odstraňováním. Jo? Ale tak to nevadí. E, ubývání to je vlastně záporný přírůst. Čili to, že ubývá 8%, tak spočítám 8% z toho aktuálního znečištění, čili žádná celá, uh, žádná 0,8 krát y. A to, že to ubývá, tak to tam započítám se znamínkem minus. A kromě toho ještě nějakou fixní hodnotu za den odstranití pracovníci. 30 jednotek objemu. Jo, čili ta diferenciální rovnice potom je derivace y podle času je minus žádná celá 0,8 krát y minus 30. Jo. Velice podobný je třeba příklad 8,3. Když bychom si e, třeba symbolem x označili velikost populace jelenů a věděli bychom, že ta populace se vyvíjí tak, že každý rok se zvětší o 10%, čili ten, ten přírůstek tam bude. 10% z té aktuální velikosti populace, to znamená žádná celá jedna krát x, x těch, třeba u jelenů by to bylo jedinců, u nějakého jiného živočišného druhu by to mohlo být třeba v tisících jedinců nebo třeba v kilogramech živé hmoty, záleží, co máme zrovna, co máme zrovna v tom matematickém modelu na mysli. Čili to je to přibývání a zpráva parku každý rok odebere 50 jedinců. Tak abych tam uh, teda mohl uh, psát uh, to, co jsem tam psal, tak to T to bude čas v letech. Hmm, a to X to bude uh, velikost populace uh, v počtech uh, v jednotkách kus jelena, jo, aby jsme mohli teda, aby to bylo kompatibilní s tím, že odebíráme 50 jelenů za rok, čili tohle to bude počet jelenů. Třeba to napíšu zkráceně. Tak vidíte, myslím, že to není nějak moc nějak moc těžký, nějak moc složitý, třeba tady příklad 8.4, to je, to je Matematický model, který mu se říká sociální difuze, protože ten vlastně modeluje, jak dochází k šíření informace v populaci. Já to tady mám trošku v jiném kontextu, nemám to jako šíření nějaké informace nebo nějaké dovednosti v populaci, mám to tady jako šíření epidemie, protože když chce člověk modelovat třeba šíření nějaké chřipkové epidemie, tak jeden z takových jednoduchých, ne úplně nejlepších, ale pořád na některé věci relativně dobrých modelů, je předpokládat, že počet lidí, kteří uh, mají chřipku, nebo rychlost, jakou se ta chřipka šíří, tak to je úměrný počtu lidí, kteří tu, šipku, kteří tu chřipku rozšiřují počtu nemocných krát počet zdravých. Jak hmm. je ten počet zdravých. Tak když M bude velikost celé té populace, tak zdravých bude velikost celé té populace minus počet těch nemocných. Jo, čili rychlost, s jakou roste počet těch nemocných při rozšiřování epidemie, tak je uměrná jednak počtu těch nemocných a jednak e, počtu těch zdravých. Takže to není úplně dobrý model pro třeba nějaký dlouhodobý závěry, tak je asi jasný, protože tam neočítám třeba ty, kteří se postupně uzdravují. Ale třeba při té sociální difuzi se to používá k šíření informace v populaci a tam prostě když jednou informaci máme, tak už ju nezapomínáme, jo? Používá se to třeba na modelování takových nějakých zásadních informací, typu, že skončila druhá světová válka. No, tak postupně taky ta informace šla světem a k některým lidem, kteří byli třeba hodně v izolaci, tak se to dostalo až po desetiletí, desetiletích. Tak, aby jsme nebyli pořád jenom ve vleku té přímé uměrnosti, tak i třeba jednu nepřímou uměrnost. Tohle je model, který jsem našel na pří, přírodně ochranářským serveru v době teda bohužel, kdy se ještě uh, tak nedbalo na správné zásady citování. Utkvělo mě to uh, v paměti, ale tu přesnou citaci teda to už vám bohužel posloužit nemůžu. Ale uh, mluvilo se tam mimo jiné o tom, že neošetřená uh, ropná skvrna na hladině, to znamená Nějak chemicky třeba nezabraňujeme jejímu šíření, ani tam nepřidáváme žádnou chemikálii, která by urychlovala rozklad, tak se rozšiřuje, to znamená ve formě kruhu třeba tak, že její poloměr jako funkce času roste rychlostí, která je nepřímo uměrná druhé mocnině toho poloměru. Takže ten poloměr bychom si asi nějak měli označit, dejme tomu, že R, tak myslím si, že to je dostatečně výmluvný, abych to, že to sem ani nemusím teda vypisovat, že R je poloměr, v jakých jednotkách, zatím to vypadá, že je to úplně jedno, jestli v jardech, nebo v metrech, nebo v milimetrech, tak R je poloměr, derivace toho R je, jak rychle ten poloměr roste, a tvrdí se, že ta rychlost je nepřímo úměrná, to znamená konstanta lomeno druhé mocnění toho poloměru, čili konstanta lomeno R na druhou. Do, čili dr, lomeno d, dr podle dt rovná se konstanta lomeno R na druhou. Rychlost učení, ať už teda učení, že se člověk získává nějaký teoretický znalosti nebo si zlepšuje nějakou manuální zručnost, tak zase psychologové to mají i do určité míry prokoumaný kvantitativně a zjistili, že rychlost, s jakou se člověk učí, čili rychlost třeba, s jakou se zvyšuje objem naučené látky, takže to je úměrný objemu dosud té nenaučené látky. Čili když maximální znalosti budou Lmax, Teď umíme L, tak kolik se ještě musíme naučit? L max minus L. Je to vlastně úplně stejný, jak ten model e, růstu, který, kde ta rychlost růstu je úměrná tomu, co ještě chybí do toho maxima. Jo, tak vidíme, že ta diferenciální rovnice je úplně stejná i jsme se trefili teda do stejných písmenek. Tohle se třeba vysvětluje, když člověk získává nějaké dovednosti, takže ze začátku se zlepšuje relativně rychle, když teď začnu běhat 100 metrů, tak teď bych to asi tak běhl možná třeba za minutu a dejme tomu velice rychle bych se zlepšil třeba na já nevím půl minuty a když už bych to potom běhal za 15 vteřin, tak ubrat každou další vteřinu by mě dalo obrovskou námahu. Jo, čili tohle by byl třeba nějaký praktický důsledek té diferenciální rovnice nebo toho, že se člověk učí, případně zlepšuje ve svých výkonech tady tímhle tím způsobem. Jo, většinou nám stačí takovýto uh, polokvantitativní uh, vyjádření od uh, nebo psychologů, podle toho, jestli to je teda zlepšování nějakých fyzických dovedností nebo a, nějakých a, znalostí. Ale a, když bychom chtěli a, vzít teda ty psychologii vážně, že stoprocentně mají pravdu a ten jejich model, předpokládaný, zprůměrovaný, bychom brali, že platí stoprocentně, tak máme vlastně. Matematické vyjádření, který když vyřeším, tak potom budu vědět, kolik toho budu znát za 10 jednotek času, kolik toho budu umět za 100 jednotek času, kolik toho budu umět za 200 jednotek času. Kdy třeba budu na 99% toho maxima. Takže tohle to bylo, možná bych řekl, pro vás trapně jednoduchý, protože tady vlastně žádný počítání není. Ale pro člověka, který na to není natrénovaný, který takovýhle způsob uvažování nemá, tak je to zase nesmírně obtížný. Takže projděte si to třeba ještě jednou, je to spíš jenom takový kecací, takže se to můžete klidně pustit zrychleně. Podívejte se potom třeba i na uh, příslušné pasáže přednášky. Uh, tam jsme se, myslím, třeba bavili o růstu populace. Když máme uh, nějakou populaci, dejme tomu o velikosti Y, uh, která závisí na čase, tak uh, ta rychlost růstu by mohla být uměrná velikosti té populace, Jasně, ale to je exponenciální růst, moc často ho v přírodě nepozorujeme, spíš pozorujeme růst té populace v prostředí s omezenou nosnou kapacitou, takže tam ta rychlost je úměrná nejenom té velikosti populace, ale taky ještě další veličině tomu, kolik je v té dané lokalitě volného místa. To bude 100% minus kolik procent už je obsazeno. Když teda maximální velikost je nějaký velký k, tak y lomeno k je kolik už je obsazeno a 100% minus to y lomeno k je 1 minus y lomeno k. Čili model e exponenciálního růstu, model logistického růstu, nejpoužívanější model pro modelování. E obnovitelných třeba zdrojů nebo uh, pro modelování uh, populace živočichů. A když bychom chtěli třeba nějakým způsobem podobným, jak jsme viděli u těch jelenů v oboře, odebírat tu populaci, většinou říkáme lovit, používá se háčko z, z anglickýho harvesting, tak uh, můžeme třeba si vytyčit různé strategie lovu. Buď to lov konstantní rychlosti, nebo rychlosti, která je uměrná velikosti té populace, nebo třeba ještě i nějaký jiný. No, taky by to mohla být třeba uh, populace, která roste, ale je vystavená působení predátorů, tak to zase uh, kolik skonzumují ti predátoři, tak uh, by bylo zase by byl nějaký faktor, který zpomalí ten růst. No. Uh, málo kdy se asi stane, že ti predátoři by... Uh, Působili konstantní rychlosti, že by zapříčinili konstantní zpomalení. Oni, když to Y je malý, když té zvěře tam je málo, tak oni, ti predátoři, radši hledají potravu někde jinde. A taky, když to. Nabídky té potravy už tam je hodně, tak ti predátoři přece jenom mají určitou hladinu saturace a nemůžou skonzumovat neomezené množství, čili tam bývá typicky e, nějaká funkce, která závisí na Y, e, nazývá se to trofická funkce, ale to možná spíš teda m, nějaký... E, Podrobnosti k tomu by se hodili spíš pro nějaký uh, méně technický a víc biologicky zaměřený obor, jako jsou třeba lesáci. My tady toho z toho už nechme, jenom bych chtěl teda říct, že tady k uh, tyto věci a ještě nad tím, jo, prostě toto jsme si prošli v těch příkladech doteď, tak uh, tomu se bude věnovat značná část těch domácích úloh. Já asi, abych tady k ty domácí úlohy. Uh, řešil, tak to by v tomto případě úplně moc smysl nemělo, takže já ten webwork tady v tomhle cvičení ukazovat nebudu. Zkuste si tam to otevřít, procházet si ty jednotlivé slovní zadání, hledejte tam slovíčko rychlost, to nahrajte derivací, hledejte tam uměrná nebo přímo uměrná. Já jsem byl většinou líný, tak jak jsou lidi naprosté většině případů a místo přímá uměrnost jsem psal jenom uměrnost, nepřímá uměrnost, nevím, jestli tam je. A tady je prosím vás hodně důležitý, když to opravuje počítač, tak abyste použili správný písmenka. Jo? Čili tam v tom zadání taky bude velikost populace, jestli si máte označit Y nebo jestli máte označit třeba X čas, že bude téčko, to je jasný. A tu konstantu uměrnosti taky tam je třeba napsaný, jakým způsobem máte označit. Čili když tam bude velikost populace, označte x, konstantu uměrnosti r a napište model, kde ta populace se rozvíjí rychlostí, která je uměrná té velikosti, tak se napíše tady tohle. 100. Když tam bude populace y a konstantu uměrnosti volte k, tak se napíše tady toto. Ještě teda možná bych tady podotkl, že u těch konstant uměrností vždycky preferujeme, aby ty konstanty byly kladné. Protože potom mají nějakou relativně jednoduchou a přímočarou fyzikální interpretaci a prostě na skladníma číslama se pracuje líp. Když by se tady třeba v tom příkladě 8.2, když by se řeklo, že uh, ty nečistoty se rozkládají rychlostí, která je uměrná uh, množství těch nečistot. Tak by to třeba člověk mohl zapsat takhle, ale když se rozkládají, tak to znamená, že jich ubývá, to znamená, že uh, tady to káčko by muselo být záporný. Jo? Třeba těch, když to bude 8%, je žádná celá 0,8. Jo? Tak většinou to uh, zapisujeme tak, aby teda ta konstanta mohla být kladná, čili tam bude minus k krát y. k krát y je teda, jaká bude velikost té změny a to minus vyjadřuje, že se ta veličina snižuje. Viděli jsme vlastně už u Newtonova zákona ochlazování rychlost, jakou klesá teplota, je úměrná rozdílu teplot. Jo, a to, že klesá, tak jsme tady vyjádřili tím mínusem. I když teda někomu by, někdo, by mohl říct, že když já to mínus zahrnu do té konstanty, tak tu rovnici budu mít kratší, bude to elegantnější. Z určitého úhlu pohledu by to tak bylo, ale bylo by to pro nějaké počítání méně přehledný, čili se to obvykle takhle nedělá. Tak a pojďme teda teď na konkrétní řešení. Dejme tomu, že už máme dovednost napsat diferenciální rovnici, že už tu dovednost máme nějakým způsobem zafixovanou. A teď úloha je, že bychom teda chtěli třeba zjistit u, té, u toho Newtonova zákona ochlazování, jak ta teplota roste nebo klesá, když je to ochlazování s časem. Jak vypadá ta teplota jako funkce času. Tak, naučíme se... Um, Diferenciální rovnice, naučíme se řešit diferenciální rovnice se separovanými proměnnými, čili to budou rovnice, kde ta pravá strana závisí na součinu dvou funkcí, z nichž, jedna, z nichž každá z těch funkcí je jenom funkcí jedné proměné. Když by tam to uh, G vlastně vůbec nebylo, když by to bylo jenom takhle, tak tam není co řešit, to by stačilo zintegrovat a měli bychom, že Y je integrál z toho F. Jo, Ale když tam je uh, i nějaký to y, y na té pravé straně, tak teď uh, jsou dvě možnosti. Jo? Buď to tam je uh, prostě v nějakým výrazu, který obsahuje to Y a i to X, je to tam je tam nějaká funkce dvou proměnných a tohle z toho v obecním případě je velice složitý vyřešit. Jo? V podstatě vlastně nemožný. Pro nějaký konkrétní tvary té funkce phi to umíme a jeden z těch tvarů, který je teda velice častý, tak je ten případ, kdy tady k ta pravá strana se dá napsat jako součin funkce proměna x krát funkce proměna y. My jsme vlastně do teďka měli vždycky jenom derivaci podle času, čili já když bych to připsal tady na místo toho x, že bych dal ten čas, t, -čko, tak by ta diferenciální rovnice separovanými proměnnými vypadala takto. A všimněte si, že všechny ty diferenciální rovnice, které jsme psali, tak všechny byly tady tohoto tvaru a dokonce všechny tu funkci f měly identicky rovnou konstantě nebo jedničce třeba, jo, protože žádné tady z těchto rovnic, ani tady, ani tady, ani tady, na té pravé straně nikdy nebyl čas, nikdy tam nebylo tečko. To znamená, že všechny tyhle rovnice se dají vyřešit způsobem, který si teď ukážem na nějakých pár jednoduchoučkých příkladech. Ten postup fakt si stačí osahat na nějakých jednoduchých příkladech, protože aby člověk aspoň trošku viděl, jak to funguje a když potřebuje něco složitějšího, tak použije příslušné stroje, příslušné algoritmy, anebo si to um, to řešení rovnice koupí od nějakého matematika. Takže pojďme na ten první případ. Derivace y podle x je x, x y na druhou. Na chviličku dostaneme licenci nebo dostaneme povolenku, tedy s tímto pracovat jako s klasickým podílem a my s tím naložíme tak, že pomocí nějakého šikovného násobení a dělení převedeme to x na jednu stranu a to y na druhou stranu. Tak, aby tam ty diferenciály dx a dy, aby se neobjevily ve jmenovateli. Jo? Či tady to ve jmenovateli je, tak já tu rovnici musím tím dx vynásobit, tím se to dx objeví tady a na té levé straně nebude a tím y na druhou bych tu rovnici vydělil. Abych nepsal tady tohle, protože už víme, že se to potom bude integrovat, tak to jedno lomeno y na druhou si napíšeme rovnou jako mocninnou funkci y na minus druhou. Jo, čili já bych si mohl říct, že třeba pro obě strany rovnice dělám tady tuto úpravu. Tady jsem si ještě nechal místečko na krok A, na první krok. Tato úprava ta se dá udělat v případě, že to y je různé od nuly. A co když to y bude rovno nule? Jo, co když tady e, tohle z toho se bude rovnat nule? No tak potom vlastně ta pravá strana je rovna nule a to znamená, že ta derivace je nulová, čili to y je konstantní. Jo, tady máme konstantní řešení. Obecně, když máme e, f, e, diferenciální rovnici se separovanými proměnnými, y s čárkou rovná se fx krát gy, tak vezmeme to gy. Položíme to rovno 0 a z toho se vyloupne buď 1, nebo 2, nebo 10, podle toho, jak konkrétně vypadá ta funkce g řešení. A všechny tady tyhle ty čísla, y1 rovná se, já nevím, kolik by tam mohlo být, 7, 15, 0, tak to by reprezentovalo konstantní řešení. A to je teda ten krok označený Ačkem a v Bčku dostaneme řešení, které nejsou konstantní. A to tak, že tam. Převedeme ty proměny tak, aby x bylo na jedné straně, y na druhé a zintegrujeme integrál z funkce, že se ten exponent zvětší o jedničku a přidá do jmenovatele, tak to je jednoduchý, tedy budeme mít y na minus první lomeno minus jedničkou a takhle už bych s tím asi možná i byl spokojený. Jo, minus 1 lomeno y rovná se x na druhou lomeno dvěma plus c a k tomu y se rovná 0 to konstantní řešení z toho prvního kroku. Jo. Někomu by to možná třeba mohlo trošičku vadit, že to řešení nemám v explicitním tvaru, že to nemám ve tvaru y rovná se a tak dál, tak ono by to taky nebylo těžké, stačilo by tu, když mám minus 1 lomeno y rovná se x na druhou lomeno 2 plus c, tak by to stačilo vynásobit tím minusem a potom vzít převrácené hodnoty, čili y bude 1 lomeno minus x na druhou lomeno dvěma minus c. Ale tak já si myslím, že tady tohle to možná je o poznání horší funkce na spoustu činností než tady tato funkce implicitně zadaná. Když by někdo potřeboval, tak v některých případech se to dá explicitně vyřešit, jak jsem ukázal tady, v některých případech ne. To znamená, že je to jednak na... Hmm, tom, co preferuje ten člověk, který to řeší, v jakým tvaru to chce nechat, taky záleží třeba dost na tom, co s tím bude on dál dělat a někdy se to do toho explicitního tvaru dostat dá, někdy to nejde. Když by nám tady třeba po té integraci vyšlo y plus logaritmus y rovná se, já nevím, nějaký x plus c, tak jsme ztraceni, protože to s použitím takových těch běžných funkcí, které známe do toho explicitního tvaru y rovná se a jenom funkce proměné x nedostaneme. Tak ale to jsme uh, trošku odbočili, uh, jen, jenom abyste teda věděli, proč já s tím nechci nějakým způsobem dál manipulovat, i když bych teda uh, nějaký další úpravy tam uh, mohl uh, zavést. Já zkusím spočítat ještě tu dvojku, tu já přeskočím, to je pořád na jedno brdo, uh, tak si to když tak uh, pročtete, nebo, nebo ne, asi bychom to měli proběhnout. Tak derivace y podle času je t krát e na y, to E na y bude vždycky různý od nuly, takže konstantní řešení tam nebude žádný. A když bychom se chtěli teda zbavit te, toho dt na levo v tom jmenovateli, tak vynásobíme dt. Když bychom se chtěli zbavit toho E na y na této straně, tak vydělíme tím E na y. Jedno lomeno E na y to se špatně integruje, lepší je si to představit jako integrál s E na minus y. No, což je možný, protože když se uh, mocnina přesune z čitatele do jmenovatele nebo naopak, tak změní znamínko ten exponent. Integrál s exponenciální funkce je ta stejná funkce, uh, ale pozor, uvnitř tam není ta proměna, přes kterou integrujeme, ale je tam uh, lineární lineární, nebo výraz, který je lineární v té proměně y, čili to musíme ještě vydělit derivací toho uh, vnitřního čle, uh, členu. Používá se vzoreček integrál f a x plus b dx rovná se 1 lomeno a krát primitivní funkce k tomu ax plus b. Určitě znáte z toho uh, základního kurzu matematiky. Integrál z t je ten na druhou lomeno dvěma a Přidáme tam integrační konstantu. Já jsem zvyklý třeba tu integrační konstantu psát na pravou stranu, taky se dá psát na levou stranu, psát na obě strany. Na jednu stranu C1, na druhou stranu C2 je hloupost, protože já to můžu obojí potom převést na jednu stranu a spojit do jedné integrační konstanty. Ale čili integrační konstantu je jenom jednu a je jedno, na kterou stranu ji napíšete. Někdo je zvyklý tak, někdo je zvyklý onak. Tak třetí příklad. Derivace y podle x je x krát odmocnina z y. Tak podívám se, jestli se ta odmocnina z y může rovnat někdy nulé. Může, když y je nula, čili konstantní řešení tam bude. A odseparujeme ty proměny, čili ta odmocnina z y to je y na jednu polovinu. A my vynásobíme tím dx, aby jsme se zbavili tady tohoto a vynásobíme y na minus jednu polovinu, aby jsme se zbavili tady tohoto. A integrujeme. Integrál z x je x na druhou lomeno dvěma, integrační konstanta. E, integrál z y na minus jednu polovinu je y na jednu polovinu lomeno jedna polovina. A lomeno jedna polovina je vlastně krát 2. Ať už si tam nevytvářím složený zlomky, tak jsem to napsal takhle. Takže e, řešení té Trojky je dvakrát z y, to je to y na jednu polovinu, rovná se, já si to ještě posunu, x na druhou lomeno dvěma plus c, to je to řešení, který není konstantní, a pak je tam ještě konstantní řešení, že y je pořád 0. A tohle to je vlastně obecné řešení, to je vlastně rodina nekonečně mnoha funkcí, které splňují tu diferenciální rovnici, protože mám nekonečně mnoho způsobů, jak zvolit tu integrační konstantu. A v té čtyřce tam mám ještě podmínku, že z těch funkcí já mám vybrat tu, která v nule se rovná jedné. Jo, čili já vezmu tu rovnici, vyřeším ji, to jsem vlastně udělal v té trojce, tak já to řešení jenom použiju. Jo, tohle to použijeme. A potřebujeme k tomu teď přidat tady k tu počáteční podmínku, že když x se rovná 0, tak y se má rovnat 1. No, y je funkce proměnné x a tohle to mě vlastně říká, že v bodě 0, čili když x je nulový, tak se to y má rovnat 1. Tak tady, to y je pořád 0, tak to 1 nikdy nebude. Takže tady vlastně ta počáteční podmínka se tady touhle větví vyřešit nedá. To to splnit nedá. Jo, čili musím si tady tuto větev a tam už to půjde určitě relativně dobře, si myslím. 0 na druhou lomeno 2 má je 0, tady bude C, odmocněna z 1 je 1, vychází tam, že to C má být dvojka. To znamená, že pro C rovná se 2, e, tady k tato funkce splňuje nejenom tu rovnici, to, ale dokonce i tu počáteční podmínku. Jo, ta rovnice ta je splněná pro libovolné C, protože nám to vyšlo jako řešení té trojky. A když navíc ještě to C bude rovno dvěma, tak budeme mít ještě splněnou i tu počáteční podmínku. Čili tohle je potom řešení té počáteční úlohy. Tady máte něco podobného, tady máte něco podobného jenom pro trošku modifikovanou diferenciální rovnici, tak to už si asi určitě zvládnete prohlídnout sami v těch řešeních. E, tady taky, a tohle je zajímavý, ta sedmička. E, ta minus dvojka, když m bude minus dva a mám e, řešit diferenciální rovnici, derivace m podle času je m plus 2. Když m bude minus 2, tak minus 2 plus 2 je 0. To znamená, že tam jde rovnou vidět, že uh, řešením, který splňuje i tu diferenciální rovnici, i tu počáteční podmínku je minus 2. A vlastně tady není co řešit. Leda by si člověk ještě nebyl jistý, jestli tam náhodou uh, nemůže existovat nějaký další řešení. Tak můžeme to zjistit. No máme celkem dvě věty, které zaručují jednoznačnost. Ta první je, že ta první je věta, která funguje pro diferenciální rovnice se separovanými proměnnými, A ta říká, že tady tato diferenciální rovnice, kterou tady píšu, s počáteční podmínkou y v bodě x0 se rovná y0, tak má právě jedno řešení, když ta pravá strana je v té počáteční podmínce různá od nuly. A tohle je věc, která mě zaručí jednoznačnou řešitelnost. Ale to teda bohužel nemám. No já v té počáteční podmínce tu pravou stranu mám nulovou, čili to použít nemůžu. Ještě tady mám jednu větu, která by mě mohla zachránit, když mám tu diferenciální rovnici v tom nejobecnějším tvaru, jak jsme si ji uváděli, a zase stejnou počáteční podmínku, y v bodě x0 je y0, tak stačí, aby parciální derivace té funkce, která mě definuje tu pravou stranu, podle té proměné, na které to závisí tím podstatnějším způsobem, podle té nezávislé proměné, tady k y, tady v tomhle tom mým příkladě podle m, tak aby tato parciální derivace byla ohraničená v okolí té počáteční podmínky. No, tak když si tady tohle to, e, zderivujeme podle m, tak nám vyjde jednička, do, tu pravou stranu, to m plus 2. Derivujeme podle m. No, vychází jednička to je ohraničená funkce, konstantní funkce nám neuteče, ani do plus, ani do minus nekonečná. Je to ohraničená funkce, čili tu jednoznačnost máme zaručenou. A tady tohle je zase věc, kterou se člověk nesetká až tak zřídka. Při, nebo některé inženýrské problémy se řeší i tak, že se to řešení uhodné, nebo třeba kvalifikovaně uhodné, a potom se ukáže, že žádný další řešení neexistuje. Jo, Čili není to zase až tak třeba úplně, úplně neobvyklý, ale pochopitelně, že člověk nemůže hádat úplně od nuly, a musí si zase něco trošičku osvojit, musí si ty diferenciální rovnice osahat, musí si pár nějakých vyřešit a párkrát se podívat na to, jak třeba ti, kteří jsou. V téhle disciplíně zdatnější, tak jak dokáží kvalifikovaně hádat ta řešení a jakým způsobem dokazují, že opravdu teda žádný další řešení není. No, není naší ambicí se tady toto naučit, říkám to teda jenom proto, že se s tím člověk potom setká, když bude studovat nějaké úlohy, které se týkají, a teď mu záleží na tom, kdo jsme z jakého oboru, no, u krajinného inženýrství podzemní voda, u nábytkového inženýrství třeba vedení vlhkosti ve dřevě nebo vedení tepla, třeba při tepelné modifikaci nábytku nebo dří, dříví pro nábytek. Pojďme na další příklad. 8.8 s tou ledu. To je vlastně taková kombinace toho, co jsme, už, co jsme už dělali. Je tam slovní zadání, ale máme to slovní zadání potom i vyřešit, aby jsme našli funkci, o které se v tom slovním zadání mluví, třeba explicitně vyjádřenou, co tam je. Pojďme na to. Takzvaný Štefanův zákon, tady máte citaci, kdybyste si chtěli dohledat, vyjadřuje, že tloušťka ledu na hladině moře roste ve stabilních podmínkách rychlostí nepřímo uměrnou této tloušťce. Takže když si tu tloušťku ledu označím H, tak rychlost, s jakou roste, je nepřímo uměrná, to znamená konstanta lomeno té tloušťce H. Máme zapsat tento fakt pomocí vhodného matematického modelu a najít řešení vzniklé diferenciální rovnice. Tak e, pomocí toho vhodného matematického modelu jsme to teď zapsali a vyřešit tu rovnici taky není zas až tak složitý. Vynásobíme tím h, vynásobíme tím dt, čili h krát dh rovná se k krát dt. Nemusím tam ničím dělit, protože ta pravá strana pro žádný háčko se nemůže rovnat nule, takže konstantní řešení tam žádný nebudou. Integrujeme. Integrál z h je jedna polovina h na druhou. Tady bude k krát integrál z jedničky. To bude ta proměna, přes kterou integrujeme. Přidáme integrační konstantu a máme vlastně to řešení. Když by někdo chtěl ještě teda to řešení vyjádřit v, v, exp, v explicitním tvaru, tak vynásobí dvojkou a e, odmocní to H je kladný, čili odmocně z H na druhou, nemusím tam psat absolutní hodnota z H, napíšeme rovnou H, rovná se 2 krát K krát T plus 2 krát C ehm. Většinou se snažíme tu rovnici nebo to řešení dostat do co nejjednoduššího tvaru, tak když si tu konstantu přeznačíme, tu konstantu c, tak tady bude vlastně 2k krát t plus nějaká nová konstanta. Jo. většinou se tady dělá, to zase člověk je tvorlíný, většinou se tady dělá teda to, že se um, ten výsledek interpretuje v řeči nějaké libovolné konstanty, kterou jsme zvyklí označovat c, tak většinou člověk řekne a 2c bude nová konstanta, kterou označíme zase c, což je teda matematický nesmysl, ale zase v literatuře se s tím setkáte hodně často, když to chceme uvést na pravou míru, tak já bych třeba tu původní konstantu si označil C0 a dvakrát C0 je C, jo, ale to je zbytečný nějaký zase další povídání k tomu, další psaní, další vysvětlování, čili opravdu teda bohužel to je tak, že eh, lidi eh, ty konstanty přejmenovávají na ta stejná jména a potom je potřeba si teda být schopni rozšifrovat třeba, že to C tady je něco jiného než to C, který je použitý tady. Tak teď, když tam přidáme ten index nebo nějakou vlnku nebo pruh, tak se tady tahle ta úloha nebo tak se tady tahle nejednoznačnost objasní. Ještě bych teda možná vysvětlil, proč tady to 2K si neoznačím, že to je nějaká nová konstanta. No to je proto, že to K to je vlastně přímo z té zadané rovnice a to má nějaký význam pro tu rovnici. Jo, čili tam by bylo nesmysl to nějakým způsobem, třeba, že by místo toho dvakrát k bylo nějaký velký k. Možná, jaký ten význam je, to by se taky asi hodilo uh, objasnit nebo, nebo připomenout, jak ten uh, význam těch konstant uměrnosti, jak se ho snažíme třeba slovně naformulovat. Uh, představte si, že já bych třeba tady za to h v té diferenciální rovnici zvolil jedničku jo, aby který osamostatnil jenom to, tu konstantu k. Tak to znamená, že bych měl, že to k, za to h, pardon, bych zvolil jedničku. Nebo já si to ještě posunu, ať to tady nemusím mastit do té diferenciální rovnice. Když to h zvolím, že je jednička, tak tady mám vlastně k lomeno jednou, to je k, a rovná se to derivace h podle času. A tohle je, jak rychle roste ten let, ale za, za této podmínky. Jo, proto třeba, když máte takhle naformulovaný v učebnici nebo v nějakém článku eh, podobným způsobem nějaký eh, přírodní, fyzikální, biologický zákon a chcete vysvětlit, co je ta eh, veličina k, tak se většinou používá formulace typu je to rychlost, s jakou roste tloušťka toho ledu v okamžiku, kdy je ta tloušťka rovna jedné. Taky by se dalo třeba říct, no když tady odsud to káčko vyjádřím, když bych to vynásobil tím háčkem, tak by se to třeba taky dalo říct, že to je součin rychlostí, jak rychle roste tloušťka ledu, s tou tloušťkou. To by tak taky bylo v pořádku, jo, ale moc, moc se to nepoužívá, protože to je takový už složitější a je to vlastně jenom uh, přepsání tady tohoto do jiného tvaru a slovní vyjádření toho jiného tvaru. Jo, Čili zase vy, když budete uh, tady, k, když na něco podobného, na nějaké podobné techniky třeba narazíte v učebnicích, které se uh, vztahují k tomu vašemu oboru, tak tam bude spíš tady tohle z toho, že uh, se za tu závislou veličinu zvolí nějaká konkrétní hodnota, tak aby se tam osamostatnila ta konstanta uměrnosti, čili když tam třeba máme nějaký součin nebo podíl, tak to, čím se násobí nebo co se, čím se dělí, tak aby bylo rovno jedné a potom se řekne, že ta konstanta je rovná no, tomu, co je tady na té levé straně, tam většinou bude nějaká derivace, čili rychlosti, za mění to nebo tamto a za té konkrétní situace. Abychom jsme si to třeba ještě objasnili, třeba u, té, u toho Newtonova zákona ochlazování, tak tady, když by tady tahle závorka, to je to, co tam násobí tu konstantu, když by se rovnala jedné, tak ta konstanta s znamínkem minus by byla derivace teploty podle času. Čili ta konstanta by byla záporně vzatá derivace teploty podle času. Tohle to je vlastně, jak rychle klesá teplota s časem. A je to za situace, kdy ten teplotní rozdíl je roven 1. No, čili když by člověk chtěl třeba slovně říct, co vyjadřuje ta konstanta z Newtonova zákona, tak by řekl, že to je rychlost, jakou klesá teplota v okamžiku, kdy ten teplotní rozdíl mezi teplotou toho ochrozovaného tělesa a teplotou okolí je roven jedné. Většinou tam neříkáme třeba 1 stupeň Celzia, aby to bylo použitelné třeba i pro jiný teplotní stupnice. Tak Kelvin má stejný dílek jako stupeň Celzia, tak to by bylo jedno, ale třeba někdo může měřit teplotu ve Fahrenheitech a potom je to teda už Každý, každá ta stupnice má jinak dlouhý dílek. Ale když byste použili tu formulaci, která vůbec nemluví o stupních Celsia, která prostě mluví o jednotkové změně teploty, tak tohle je univerzální i ve frankofonní Kanadě, kde měříme ve stupních Fahrenheita, i v Evropě, kde měříme ve stupních Celsia. No a na závěr <hým> příklady 8, 9, 8, 10. Tady k máme model nějaké nádrže, vlastně třech nádrží. Jedna, druhá, jedna ve tvaru sudu, válce, další ve tvaru kvádru a třetí ve tvaru e, trichtýře. E, jsou naplněny do výšky H vodou a ta voda Vytíká vypustí ve dně a z fyziky víme, že rychlost, jakou vytíká ta voda, rychlost, jakou klesá ten objem, tak souvisí s tím, jaký je tlak u toho dna a dá se odvodit, není to až tak úplně těžký, ale my se tou fyzikou zabývat nebudeme. Dá se odvodit, že platí tady tohle. Rychlost, jakou vytéká tekutina otvorem u dna nádoby, je uměrná odmocíně z výšky té hladiny. Čili konstanta uměrnosti a výška té hladiny. Ta konstanta uměrnosti ta vyjadřuje, jak rychle vytíká ta voda v okamžiku, kdy ta výška hladiny je rovna jedné. Jo, myslí se to hypoteticky, Stejnou interpretaci bych dal třeba, i kdybych vypouštěl tu vodu z plechovky, která má na výšku jenom pár centimetrů. myslím, se to prostě hypoteticky. A v té konstantě je třeba započítaný, jaká je hustota této kutiny, která vytíká, jaká je její viskozita, jak moc to teče, jak velká je ta díra, kterou to vytíká a další věci, na kterých ta úloha závisí. A podívejte se, ono zdánlivě teda to vypadá, že tady toto už je teda hotová ta diferenciální rovnice, ale není, protože jak ta voda vytíká, tak se mění ten objem a mění se i ta výška a oni se nemění nezávisle. Oni jsou uh, svázaný nějakým vztahem a ten vztah, ten u toho Ačka i u toho Bčka je jiný než u toho Cčka. U toho A -čka, nebo u toho B -čka, tam vlastně máme nádobu, která má svislý stěny a objem toho, co tady má vyšrafovaný, tak se spočítá jako obsah podstavy, čili S, já tam napíšu jenom krát výška nebo jo, S krát H. Ten objem je uměrný, tak tady bude třeba konstanta uměrnosti K1. A tady bude konstanta uměrnosti k2. Ten objem je uměrný výšce. Jo, ještě jsem zapomněl teda mm, tam ošetřit to, aby ta konstanta byla teda opravdu e, kladná. Jo, Když ta rychlost, jakou vytíká ten mm, objem, e, pardon, z jakou vytíká ta voda, tak to je rychlost vlastně, z jakou se zmenšuje ten objem. A to je uměrný odmocně z té výšky hladiny. Jo, čili je tam potřeba mít uh, známku minus, který vyjadřuje to, že prokladnou hodnotu té konstanty, to je to, co většinou chceme, na co jsme zvyklí, s takovým modela, se nám líp pracuje, tak uh, aby ten objem se zmenšoval. A u toho uh, týře, tam to je, tam to je složitější. <hým> Protože by to člověk musel nějakým způsobem přepočítat, že objem jako funkci výšky, tak to by vzal tady tenhle ten úhel, spočítal by poloměr a potom by použil vzoreček pro objem, je tady i jednodušší přístup. Je dobrý si uvědomit, že takovýhle, když máme vlastně daný ten kužel, tak je tím úhlem, který je tady u toho trichtýře, tak daný taky ten úhel, který tam bude vlastně svírat ten kužel té vody. A když ta uh, hloubka bude větší, anebo když bude poloviční, tak pro, pořád ty kužely budou mít stejný tvar. To znamená, že jeden bude zvětšením druhého. Třeba uh, když ty rozměry budou tady poloviční, tak všechny další rozměry budou taky poloviční. A ze stejné víme, že v této situaci všechno, co se týká uh, objemu, tak je čtvrtinový a všechno co, se týká, panem, všechno, co se týká obsahu, tak je čtvrtinový a všechno, co se týká objemu, je jedna polovina na třetí, osminový. Jo? Protože když zvětšíte všechny lineární rozměry k krát, tak všechny eh, obsahy tam narostou k na druhou krát a všechny objemy tam narostou k na třetí krát. Jo? Čili tady k určitě musí platit to, že ten objem bude nějakým způsobem uměrný s nějakou konstantou eh, k třeba 3, ne výšce, ale třetí mocnině výšky té to výšky toho vodního kužele, jo, to, to co je tam uvnitř toho trichtýře. Kdo se díval na to, jak vytíká voda z trichtýře, tak ona se tam točí a vlastně ona, neza, neza, ona nezaujme tvar kužele, protože to dno nebude rovný. Ale aspoň ze začátku třeba, když máte velký trichtýř, tak jo. A budeme třeba předpokládat, že ten proces probíhá pomalu, že se to spíš třeba jako, jako kdyby filtruje ve filtrační nálevce, než že něco vytíká trichtýřem. Jo, že ten proces je tam dostatečně pomalý na to, aby teda skutečně ta voda měla tvar kužele. To znamená, aby tam byla vodorovná hladina. No a my tady z tohoto nebo z tohoto vztahu dokážeme najít vztah mezi rychlostí, s jakou se mění objem, a rychlostí, s jakou se mění výška té hladiny. A to velice jednoduše že použijeme vzoreček pro derivaci složené funkce. Když ho napíšu takhle v té Leibnizově notaci pomocí podílu diferenciálu, tak ten vzoreček je takový jednodušší na zapamatování, na použití a taky je jednodušší do aplikací. Jo? Čili proto se vlastně takovýhle vzoreček používal a proto se, když to budete mít potom v nějakých technicky zaměřených knížkách o vedení tepla nebo vedení vlhkosti nebo vedení vody, tak se tam s derivacema nesetkáte, že by byly označeny čárkou, ale tím podílem diferenciálu. Tak a třeba pro ten případ A nebo B, tak by jsme měli derivace objemu podle uh, te, te, uh, výšky hladiny, podle toho H by bylo K2. A teď komu stačí tady uh, toto vzít a dosadit do té... Uh, levé straně té diferenciální rovnice, tak tady to máme, a když tam osamostatníme to DH lomeno DT, tak máme tady K1 lomeno K2, a to bude nějaká nová konstanta, to znamená, že tady v tomto případě ta rychlost, jakou klesá ta hladina, je uměrná odmocněně z výšky té hladiny. A ta konstanta uměrnosti to by vyjadřovalo, jak rychle klesá ta hladina v okamžiku, kdy ta výška je rovna jedné. Jak by to dopadlo v tom případě, který je označený tady tím C, -čkem, když máme ten trichtýř, jo? tady pozor na to, tady je třetí mocnina, jo? čili ta derivace objemu podle času by byla K3 krát a derivace té třetí mocniny je třikrát druhá mocnina, tím máme vyřízený tady toto a krát derivace toho h podle času. Jo? Čili bude to hodně podobný, ale za tu derivaci objemu podle času se dosadí tady tohle 100. Čili 3 krát k, 3 krát h na druhou. Jo? A zase ostat, ostatníme tady tu derivaci a zase tady ty konstanty dají dohromady nějakou novou konstantu, ale tady k h na druhou a když tím h na druhou vydělíme, tak budeme mít h na minus 3 poloviny očividně ten model bude trošku jiný. z okolností, protože jednička, ať umocníte na jednu pol, e, polovinu nebo na minus tři poloviny, tak je pořád rovna jedné, tak ta e, konstanta K by měla úplně stejnou interpretaci jako tady, až by to byla rychlost, jakou klesá ta hladina v okamžiku, kdy ta výška té hladiny je rovna jedné. Jo, ale to je jenom zhoda okolností, dynamika toho uh, procesu je úplně jiná, protože tady ta odmocnina je úplně jiná. Zejména teda, tady se ta rychlost zastavuje, když se to H blíží k nule, a protože odmocnina z nuly je nula, odmocnina z něčeho, co je hodně malý, tak je hodně malá. A tady to H je vlastně vejmenovatel, když to je umocněný na minus tři poloviny, a když je to vlastně vejmenovateli, tak když vejmenovateli mám něco, co je skoro nula, tak ten podíl je obrovský, čili uh, ta rychlost by potom byla obrovská. Takže by uh, ke konci se ta výška hladiny rychle zmenšovala, což je vlastně to, co známe i z běžného života, ať už člověk sleduje teda v nějaké filtrační nálevce uh, tekutinu, která se tam filtruje, anebo používá trichtyř v kuchyni. Tak a pojďme se podívat třeba na, tu, na ten první případ, čili buď to sud anebo kvádr, tak jak je tady na obrázku, vytíká z toho voda, pojďme se podívat na jednoznačnost. A pojďme se podívat na jednoznačnost v takovým hodně delikátním případě, kdy v nějakém okamžiku... Ten si třeba zvolíme, že je nula, na něm nezáleží. Ta výška té hladiny je nulová, jo? to znamená, že tam vlastně žádná voda není. Jak je to s větama, který zaručí existenci a jednoznačnost řešení? Tak je to diferenciální rovnice se separovanými proměnnými, protože tady ta pravá strana nezávisí na čase. Takže by stačilo, když by ta pravá strana v okolí té počáteční podmínky, nebo v tom bodě, v té počáteční podmínce, byla různá od nuly. Jo, ale to není, protože k krát odmocnina z nuly je nula. Takže ta jednodušší podmínka, která dokáže zaručit jednoznačnost, tak ta tady nefunguje. Prima, nevadí, máme ještě tu podmínku, která platí pro obecný rovnice, nejenom pro ty separovatelný, ale pro obecný, a tam je potřeba, aby ta pravá strana měla ohraničenou parciální derivaci podle té nezávislé proměny. To znamená, že vlastně tady tohle musí mít ohraničenou parciální derivaci podle H v nule. Ale to, že tady vlastně to H je umocněno na jednu polovinu, tak to potom derivování vlastně znamená, že když budeme mít h na jednu polovinu a tohle to derivovaný podle h, tak dostaneme jedna polovina krát h na minus jednu polovinu. Z té kladné mocniny se stane záporná mocnina a ta nám už nedovolí tam za to h tu nulu, nulu, dosadit. Takže tu ohraničenost jsme ztratili. Jo? A ani ta druhá věta, kterou máme o jednoznačnosti, nám tu jednoznačnost nezaručí. Tak teď je otázka, jestli se dá najít nějaká lepší věta, anebo jestli ta jednoznačnost by třeba nemohla být porušena. A ukazuje se, že ona opravdu je porušena a tady tohle s tou zadanou počáteční podmínkou, tak má dvě různá řešení. To jedno řešení je, tady napsané, že to H je pořád rovno nule, konstantní řešení tak odmocnina z 0 je 0, krátká je 0, derivace 0 je 0, řešením to je, a když je to 0 pořád, tak je to 0 i v 0, splňuje to i tu rovnici, i tu počáteční podmínku. Tady máme další funkci, zase o které se dá přímým dosazením ověřit, že to taky je řešením té rovnice, a splňuje to taky tu stejnou počáteční podmínku, a je to teda nějaký řešení, který není pořád nulový. No, což třeba, když na to člověk se dívá čistě matematicky, tak může překvapit, ale když se na to člověk podívá prakticky, tak zase až tak velký překvapení není, že tam ta nejednoznačnost je ztracená. Podívejte se, teď jsme u nádrže, která má díru ve dně a není tam žádná voda. A víme, že už tam ani nikdy žádná voda potom nebude, protože všecka vytekla, nemá se tam kde vzít. Ale ona mohla ta nádrž být taková, že tam ta voda nikdy nebyla. Jo? Čili, že ta výška byla vždycky rovna nule. to odpovídá tady tomuhle, tomu řešení. Jo? Taky ta voda mohla vytect zrovna teď. Jo? To odpovídá tomu, že po nějaké křivce se dostaneme do toho bodu nula a dál už to je nula. To odpovídá tady k z tomu řešení a taky vidíme, že ta hladina by se snižovala parabolicky. Jo? Ale taky mohla třeba vytést před pěti minutama nebo před třema minutama nebo ještě dřív. Če no, těch řešení tady vlastně vidíme, že když se na to člověk koukne prakticky, takže musí být strašně moc, nekonečně mnoho. Jo? A Myslím si, že to není nějak proti intuici tomu, co by člověk od té fyzikální úlohy očekával. Většinou, většinou tvrdíme, že to řešení těch fyzikálních úloh je daný jednoznačně a taky to má svůj název, Lapasovský determinismus. Ten vlastně vychází z toho, že já pro každou třeba molekulu dokážu naformulovat nějakou rovnici, která řídí její pohyb tomu se říká pohybová rovnice. A když bych dokázal teda v libovolném okamžiku naformulovat všechny tady tyhle ty diferenciální rovnice a všechny počáteční podmínky, tak bych dokázal předpovědět řešením těch vzniklých diferenciálních rovnic, co bude za týden, za měsíc, za deset let, anebo co bylo zpětně. Jako spousta jiných myšlenek, které se v historii objevily, to, tahle tohle ta myšlenka, jakkoliv se ji říká Laplaceův determinismus, po známým fyzikovi Laplaceovi, tak ta nepochází z jeho hlavy, aspoň ne teda v této formě. On naopak tady tento přístup k chápání matematiky a fyziky kritizoval, že takhle to není, no ale lidi to potom postupem času, možná nějakým zkomalením překladů asi popletli a do, dneška je teda ten Pierre Simon Laplace známý jako vlastně matematik a fyzik, který tvrdil, že pomocí těch diferenciálních rovnic dokáže předpovědět cokoliv, co bude, nebo cokoliv, co bylo. Bohužel to tak není a tím bychom se mohli pro dnešek i rozloučit, protože jsme, protože jsme vlastně došli na konec tohoto cvičení, nebo bohužel to tak není, možná naštěstí to tak není, že přece jenom máme nějakou možnost volby a všechno není teda v našem životě jednoznačně determinováno. Takže na uh, ty domácí úlohy ve webworku se podívejte samostatně, tam vlastně jenom dvě jsou věnované uh, tomu opravdovému řešení diferenciálních rovnic, jak jsme to dělali tady v tom příkladě 8-7 a vlastně je tam na vás nechaný jenom to, abyste odseparovali proměny, čili nějak čikovně násobili, dělili uh, a dostali jednu proměnou na jednu stranu, druhou proměnou na druhou stranu, protože já kdykoliv v tu rovnici můžu třeba vynásobit dvojkou nebo obě strany rovnice třeba umocnit na druhou, tak tam ještě navíc teda máte předepsaný, jak má vypadat přesně jedna z těch stran, abyste teda věděli, do jakého tvaru to dostávat. Myslím si, že to nebude těžký, že to tak zhruba odpovídá úlohám typu vyřišt, vyřešte 5 krát x rovná se 7, nebo x lomeno 5 se rovná 7, nějakým vhodným násobením nebo dělením se prostě zbavit těch členů, který jsou v postavení, který vám nevyhovuje a převést na druhou stranu. A ty další příklady, tak ty jsou zaměřeny na tady ty slovní vlastně úlohy na přepis toho slovního popisu, já, já tomu říkám slovní popis, jo, ale to je vlastně uh, fyzikální formulace nebo biologická formulace toho, co se tam děje, tak uh, převod do matematického jazyka, kde se s tím potom dá něco dál dělat. Jo, a ještě je tam jedna úloha, která není ani na to, ani na to a není vlastně vůbec na žádný počítání, jenom trošku na přemýšlení, abyste třeba zapřemýšleli, když máte uh, populaci jelenů, uh, v čase tak a ta roste, tak jak bude vypadat ta křivka, která bude popisovat ten růst, když se rozkládá nějaká kontaminace, tak jak bude vypadat křivka, která popisuje to množství té kontaminace v čase a budete tam mít čtyři nebo pět, teď už nevím, nějakých scénářů, slovní popis nějaké situace, Odpovídající počet grafů a máte přiřadit, co k sobě patří. Když tam je třeba nějaký děj, který probíhá periodicky, myslím si, že tam je nějaký píl, který je sezónní, tak vyberete křivku, která je oscilatorická, která je periodická. Možná tam ta křivka nebude celá, možná tam bude třeba jenom kousíček z ní. Ostatní křivky budou třeba popisovat jenom nárůst nebo jenom pokles, jak uvidíte. Kdyby s tím byly nějaký problémy, tak přes tím se můžeme skontaktovat. A je to úloha, na kterou budete mít teda relativně hodně času, protože nám do toho padne státní svátek 17. listopad. Tak já vám přeju, ať ten 17. listopad dobře oslavíte. A teď už se opravdu loučím. Naschledanou.